Logicky, ty vole. Skupina Sabaton tam má tak strašně těžký songy, že já to musím hrát skoro na to nejnižší, co tam je, ale líbijou se mi ty písničky. To je pecka. To je peckovní, ty vole. Ten byl tak dobrý. Esko. Ty vole. Jsem na pozici 236. To jsem dost dobrý, si myslím. 84% úspěšnost. To je dobrý song.